Ahoj, děti! Na opakovací stránce, která je nadepsaná, plný červený trojuhelník, pokračujeme třetím cvičením. Vidím tady trošku netradičně napsané zadání, takže společně prohlížej a piš, ho, kolik je hodin. hodiny. Takže prohlížet budeme tyhle ty ciferníky a budeme podle těch ručiček psát, kolik je hodin. Tak se díváme na. První ciferník. Velká ručička ukazuje nahoru, to znamená, že je nějaká celá hodina. No a ta malá, v našem případě červená, ukazuje přímo na čtyřku, takže tyto hodiny ukazují, že jsou čtyři hodiny. Tak podíváme se na druhý ciferník. Velká ručička nahoru, malá ručička na trojku. Kolik ukazují tyto hodiny? Ano, tyto hodiny ukazují, že jsou právě 3 hodiny. Zapsal jsem tam trojku. No a tady. Velká ručička nahoru, to si musíme nejdříve zkontrolovat. No a potom se díváme na malou, kam směřuje, směřuje k jedničce. Takže na těchto hodinách je právě jedna hodina, píšu jedničku. Rozumíte? Já si myslím, že ano, že je to pro vás opakování. Tak se podívejte na ty zbývající tři ciferníky. No a dejte se do práce. Přerušte si to video. Tak, paráda. Takže tady, kolik je hodin? Čtyři, malá ručička ukazuje na čtyřku. Na předposledním ciferníku, ano, ten ukazuje dvě hodiny, napsali jste tam dvojku. No a tady je už pět hodin. Tak, máte to taky tak? Jestli ano, tak je to správně, protože se nám rámečky rozsvítily zeleně. No a já si myslím, že se začínáte orientovat v celých hodinách.